Pěkný den, milí diváci. S radostí vítám opět ve studiu Jaroslavu Šafratovou. Ahoj, buď v nás vítána. Jary, spousta lidí píše, čili diváků, se na nás obrací a říkají, my potřebujeme v tomhle těžkém čase víc rad a jasnější, konkrétnější rady. A tak jsem si říkala, Jarka má pyramidu úžasnou, kam chodí lidi se léčit, a tak máš zkušenosti z terénu, jak my říkáme, to znamená, že s konkrétníma problémama, nemocema chodí. A jaký ty na to máš recept, čili co doporučuješ lidem, když mají klasické příznaky transformace, to znamená, točí se jim hlava, je jim nevolno, svědí je kůže, vypadávají jim vlasy, horší se jim zrak, přibírají, přichází o zuby, prostě všechny tyhle ty klasické příznaky transformace. Jak jim pomáháš, jak jim radíš, jak je podporuješ v tom, aby sice se stejně všichni musíme očistit, zbavit se svých bloků, ale jaký ty máš recept na podporu toho fyzického těla, aby se tak, když to řeknu opravdu ošklivě, nesypalo nebo nesesypalo? Tak v dnešní době určitě je spousta vlivů, které způsobují tyhle ty symptomy, a jich opravdu celá řada, jich milion, a s každou bytostí pracuju zvlášť, protože každý to má trošku jinak. Každý je jinak citlivý, jinak má nastavené energie, že je v jiném prostředí. Každopádně jsem poprosila nahoru a pracovala jsem s nejvyššími energetickými poli a silami. A poprosila jsem pro diváky, kteří sledují cesty k sobě, aby udělali obecný zásah do jejich různých energetických polí, co se týká zdraví, co se týká duše. Dokonce vidím záznamy ze síně duše, co se týká jejich energetického pole. V podstatě to už, že jsou složeny z energií, tak to už je i naše tělo složené z energií, protože vlastně tělo jsou částečky nejrychleji kmitající energie, že se jeví jako statická a hmatatelná. Potom jsem poprosila vlastně andělské síly, aby udělali zásah, s čím by se lidi opravdu nemohli poradit. A dál potom vlastně takový klíček duši zase. A dokonce jsem se podívala i na celou Českou republiku, jako obecně, co tady Česká republika má teďka za úkol. Takže co se týká zdraví, tam jsou vlastně uklidňující informace, že se vám budou zlepšovat všechny tyhle ty symptomy a zdraví se bude zlepšovat. Takže můžete být klidní. Máte používat přírodu a byliny. Co se týká vašeho naladění, a tak, aby vám vlastně vycházely plány a tak dále, dělejte všechno s vášní a važte si sami sebe. Co se týká těch energií v těle a kolem vás, tak si důvěřovat, že jste součástí vědomého univerza, a realizovat svoje přání a touhy, to povede k dokonalému zdraví a k dokonalým energiím, které se budou odrážet do budoucna. Protože teďka, co tady vidíme, to už je minulost. Takže budeme formovat svoje vlastně energie teď právě v mysli. Co se týká té andělské pomoci, tak tady proběhla obrovská změna. A pro lidi, kteří prožívají právě tuhletu transformaci, tak se budou čistit všechny bloky, jejich zatvrzelé prostě myšlenky. A hlavně jim to bude pomáhat na to, aby si pomohli mezi materiálním a duchovním světem se pohybovat jako doma. Jo? Čili propojit ty světy. No. Lidi se budou tím pádem dostávat za hranice vědeckého vysvětlení a budou v tom normálně fungovat. A důležité je, aby si představili, když mají nějaký třeba problém nebo večer, že se na ně spouští fialové světlo, protože to světlo je očisťující. Tato barva energie je skutečně andělská a má za úkol vlastně duchovním lidem pomáhat tady v materiálním světě. Čistí to různé blokády, transformuje to. Co se týká toho duševního klíče a plánu,
pro diváky je důležitá věc. Ať si uvědomí, že jsou milovaní a vnímají toto propojení se vším, co je a spatří v tom smysl a účel tady na zemi. Je důležité vědět, že všechno se děje ve správný čas a že jste pod stálou ochranou zjemnohmotného světa. Nedovolte skepticky smýšlejícím lidem a jejich poznámkám, aby negativně ovlivňovali váš život a nechají se vést vlastně svým srdečním naladěním. Čili být v sobě a nenechat se vykolejit negativními zkušenostmi jiných lidí. Určitě. Nebo omezením jiných lidí. Napojit se na božské vedení v sobě a nedovolit negativním bytostem, aby je ovlivňovali. Takže to je celkově pro lidi takový obrovská pomoc. No a co se týká celkově České republiky, tak je důležitý uvědomit si, že tady máme obrovské kapacity ve vědeckém poli, právníci, ostatní vědci a další učitelé, že jsou napojení vlastně na mistrovské energie a otevřít se tomu. Spousta těchto lidí má obrovské schopnosti tak, aby si důvěřovali a napojovali se na ten jemnohmotný svět. Každopádně za nima stojí obrovská zase tvůrčí mistrovská energie, která jim pomáhá. Mluvíš o mistrech, o andělech, archandělech. Které mistrovské energie doporučuješ lidem? Na koho, když je třeba nejhůř, cítí se velmi špatně, ať psychicky nebo fyzicky, na koho bys tak mohli obracet, zavolat nahoru? No, záleží, v jaké branži každý pracuje, takže každá oblast má svoje jakoby archanděly, anděly, takže záleží, to už si lidi najdou někde na Google, ale co se týká třeba, co jsem mluvila teďka o té České republice, tak tam je napojený mistr Hilarion, další na nebe vzetí mistři, třeba Saint-Germain. Zhmotňovat svoje přání přes Saint-Germaina. A to je ta fialová barva. A pro ochranu je nejlepší volat archanděla Michaela. Určitě. Náš patron, viď? Archanděl Michael pomáhá všem lidem od všech démonů, od negativních lidí, takže to je nejvyšší ochrana. Jari, já jsem si všimla, že vlastně ty jsi si na to vyložila karty, jak vlastně diváky podpořit, jak jim pomoct, nebo jak jim zprostředkovat léčení a ochrany. A mám pocit, to jsou různý karty, nebo to je jeden druh karet, který ti jako zprostředkovávají nějaké informace? No tak o kartách jsou známy, že zprostředkovávají obrazy. A já když se kouknu do karet, tak tam vidím různé obrazy a pak mi běží různé filmy, různé informace. Ty karty jsou na různé dimenze, na různé pole, práce s různými právě bytostmi. Někdo má odbloky, někdo potřebuje naladit energie, tak tam se podívám z tohohle důvodu do karet. Jinak co se týká věštění, tak to nevěštím, protože ten osud je skutečně v lidech. A jakmile lidi si změní myšlenky, tak se jim změní osud. Takže by to bylo skutečně mrhání mojí energii i mrhání energii Pána Boha. Takže i když se dokážu naladit vlastně na tu budoucnost, na tu nejbližší, jakoby na tu nejpřesnější budoucnost, tak i tady z toho důvodu je tam obrovská vlastně škála faktorů, který můžou tu budoucnost změnit. Každopádně určitě, co vidím, to se napojím na to akášické pole, na síně duše, které jsou vlastně pod sfinkou v Gize. Tam se dostanou vibračně jenom někdo, skoro nikdo. A v tu chvíli já tam vidím tyhle ty obrazy. Takže když už opravdu je někdo duchovně naladěný, tak přijdou informace ze síně duše a jsou tam ty záznamy a perfektně jsou vidět. Tak ty tam máš své napojení určitě ze starých inkarnací, viď? Určitě, to je všechno ve vibracích, protože ty média, jako jsou kameny, knížky, ty se dají zničit, takže tohle to je všechno se dá číst ve vibracích.
Dobře. Je ještě něco, co by si chtěla lidem doporučit v těch náročných časech? Čeho se chytit nebo jak se podpořit i sami sebe? Každý ráno se můžou pomodlit, protože jak začnou ten den s Pánem Bohem, tak ten Bůh je skutečně jejich otec, náš otec. I s Matkou Zemí se propojit a ten den proběhne v pořádku. Každý den žít jednoduchý život, pomáhat lidem a zvířatům v nouzi, protože to se jim samozřejmě vrátí nejenom na energiích, ale skutečně ti duchovní průvodci, ti rádci to vidí a všechno se zaznamenává. Takže tohle se jim vrátí, protože se jim jednak otvírá srdce a tam, když mají otevřené srdce, tak tudy může proudit láska, hojnost, přes zavřené srdce ne. Takže kdo se otočí třeba k zuboženému zvířeti zády, tak se mu právě zavřela srdeční čakra a jemu taky nebude pomoženo tomu člověku. I když se mu zdá, že se nic nestalo, bohužel se to počítá. Že když se teď třeba na planetě dějou takový hrůzy, že v Austrálii uhoří 500 milionů zvířat, tak to není náhoda. To je kvůli tomu, aby se ty lidi propojili a pomáhali. Takže z tohohle důvodu nejenom souvisí to s klimatickými změnami a celkově s tím stavem lidstva a průmyslu, ale i z tohohle důvodu. Já tam jenom takovou malou vsuvku. Když jsme dávali na cesty upozornění, že teda bychom se měli spojit a prosit meditaci, aby se požáry uhasily a tak dokonce byli lidi, kteří se stěžovali, že pořád s tím otravujeme, a že co jim je do toho a podobně, tak mi to bylo moc líto, ale každý rozhodujeme sám o sobě, nicméně zatím teda situace je mnohem lepší, že teda požáry byly uhašeny a mezi tím schořilo přes milion hektarů lesa. Austrálie, to je obrovská škoda. A uhořilo tolik zvířátek a tolik zvířátek mají do teďka velké bolesti a trpí popáleninama, to je ještě větší škoda. Čili myslím si, že příště, jestli se stane ještě podobná situace, bychom měli všichni okamžitě se začít propojovat bez výjimky a posílat tam pozitivní myšlenku a prosit o vodu, o ženský princip, protože bez něj je zlé. No, lidi teďka si myslí, že se něco děje u protinožců, tak se jich to netýká. Ale bohužel, až se bude dít něco u nás, tak teprve uvidí vlastně, že to, ta karma funguje. Že ten Pán Bůh všem všechno oplatí stejně. Takže skutečně ta vibrace, ty vesmírné zákony fungují absolutně dokonale, protože ten plán je nějaký a je úplně bez chybičky. Každopádně dá se všechno měnit, ale lidi by si měli co nejdřív uvědomit, že tady na světě nejsou sami. Takže rada je taková, napojovat se na Otce, na Pána Boha, a jedině tato síla vlastně toho Otce může změnit celou planetu. Protože lidi sami nic nezmůžou. Lidi degenerují, sedí jenom u počítače, nemají napojení, nemají intuici a proto se vysmívají těmhle těm věcem. Jary, moc ti děkujeme. A věřím, že jsi s náma všema stále v kontaktu, i přes pyramidu. A je někdy možné, když člověku je úplně nejhůř, skrze tvou pyramidu se napojit na určitě vyšší světy. Nemusí se nikdo bát, že mě bude otravovat, klidně ať mi zavolá a já mu ráda pomůžu. A nebo energeticky. Nebo energeticky, určitě. Tak jo. Tak děkujeme a měj si krásně. Rádo se stalo, děkuju.